Jak víte, já jsem původem ze Srbska, což je úžasná zem plná nekonečných možností. A rád tam cestuju. Rád se vracím, mám tam spoustu rodiny, ale využívám auto nebo letadlo, protože mám nějaký prachy už, že jo. Ale dřív jsem musel jezdit autobusem. Specifickým autobusem. Linka Praha, Bělehrad. Jo. Který provozuje nejmenovaná srbská firma, nebudu jmenovat, abyste neměli náhodou nápad jim jezdit. Jo, to je... A kdyby mi teďka někdo řekl, jestli pojedu do Bělehradu tímhle autobusem, nebo anal fisting, tak přemýšlím. Ukaž pěst, ukaž, jakou máš velkou pěst. To bude o chvilku, ale tohle... Protože normální cesta autem, to třeba 12 hodin, 14, pokud jste úplně kreténi na hranicích a chtějí všechno vidět. Ale teď ten autobus tam jde třeba 18 dní, jo, to je prostě... Když tam nastoupíte a vystoupíte, jste jiní lidé, jo, totální jiní máte manželku, dítě, už si hypotéku si tam vezmete, prostě totálně jiní lidi, jo.